Ještě než dostanete prostor, tak já si dovolím učinit několik drobnějších poznámek, které se nebudou vztahovat k tomu, co jste řekli, a chci vám oběma velmi pěkně poděkovat. Začnu od paní Zlámalové. No kéž by česká média aspoň ještě jedno nebo dvě měla takovouhle hlavní analytičku, jako jo. To kéž by aspoň ještě někdo byl schopen to popsat a poměrně srozumitelnou formou. Já se teď omlouvám, jak to řeknu. V té hrůze, v jaké je to předkládáno, kdy dostáváte desítky nejrůznějších materiálů, které musíte pročíst. Já jsem si při té příležitosti vzpomněl na Thatcherovou, která kdysi řekla, no, když dostanete nějaký evropský dokument na stůl, tak si ho musíte nejdřív třikrát přečíst, abyste po čtvrté zjistili, že je to úplný blábol. Někde takhle byla citována. Vzhledem k tomu, že přichází jednotlivé materiály, které skutečně vznikají jako salámová metoda, teď se uřízne ten plátek, který se jmenuje jednotný bankovní dozor, ten single supervisory mechanism, potom je ten druhý plátek, který s ním ale nějak souvisí, a to je ta evropská bankovní autorita se sídlem v Londýně, a teď se jakoby ty plátky takhle plátkují, přičemž v finále toho, kdo by řekl, a bude to vypadat ve finále takhle, tak to ještě nikdo neví, to vás ubezpečuju, že nikdo neví. To, co včera řekl Barroso, a to bylo v bodu číslo 4 toho jeho prohlášení, nebo ne, řekl to, co napsala Evropská komise, tedy Barroso, že cílem je politická unie s unitárním systémem vládnutí, to tam najdete, tady tohleto, tak to si myslím, že nás musí na tom zásadně zajímat. Já si dovolím udělat tedy ještě jednu věc, která možná by mohla být vhledem do toho, jak to tedy vypadá v tom Evropském parlamentu. Z mnoha důvodů bychom mohli Evropský parlament, to vás teď překvapí od poslance Evropského parlamentu možná, z mnoha důvodů bychom mohli Evropský parlament skoro ignorovat, skoro ho nebrat vážně. Je to zvláštní těleso, řídící se svými zvláštními postupy a velmi zvláštně jednající. Nicméně, proč o tom v téhle chvíli mluvím, jsou dva důvody. První důvod je ten, že Evropskému parlamentu ve všech těch návrzích, které jakoby teď přichází na dokončení fiskální unie a na jaksi dotvoření obrysů politické unie, má být Evropskému parlamentu vždy přidáno významné množství pravomocí. Kdybyste se mě ptali na moji zkušenost, tak já vám řeknu, že si to nepřeju. Neboť duší konzervativec se skutečně domnívám, že politika má být praktikována co nejníž, má být co nejkontrolovatelnější. Vy máte jako voliči právo, téměř povinnost potkat svého politika téměř každý den. A když se vám něco nelíbí, tak mu to náležitě dát vědět. Jakékoliv posouvání pryč, vzdalování je pro výkon a pěstování demokracie krokem nebezpečným, tak, jak to vzniká. To znamená i bez rozhodnutí těch voličů. Vy jste neměli v téhleté chvíli žádné právo se vyjádřit, jestli si bankovní unii přejete, jestli si přejete tenhleten systém, jestli si přejete, aby byla dokončena politická unie, jestli si přejete, aby Evropská unie měla jednoho ministra financí, aby měla jedno treasury, kde my jsme se tomu na začátku tady smáli, ještě než to začalo, protože Barroso používá slovo embryotický rozpočet, čili nějaký zárodkový rozpočet pro Evropskou unii. Vy jste o tom nerozhodli. Stejně tak, jako o tom nerozhodl nikde žádný volič, to vzniká za vašimi zády, to je velmi nebezpečné pro budoucí tendence, a říkali Láďa Tajovský, až tady za 10 let budeme vést nějakou debatu, tak já, Láďo, k tomu říkám, jak jsi strašně přál za 10 let vést tady debatu na tohleto téma. To byla poznámka číslo 1. Nebezpečí předávání dalších pravomocí Evropskému parlamentu, které nezdílím, nepřeju si, myslím, že by měly pravomoci zůstat národnímu parlamentu a můžeme si o národním parlamentu myslet cokoliv, ale je nám blíž. Druhá poznámka souvisí s aktualitami, které v tom Evropském parlamentu tu dnes prochází.
A ne, paní Zlámalová, tato v Lidových novinách popíše správně, ale já jsem si zcela jist, že 90% všech možných komentářů bude, že pokud Česká republika bude mít tyto výhrady, které jsou vážné, zásadní, takže je na okraji proudu, že jsme mimo, že jsme jediní, že Češi jsou zase troublemakeri, kteří dělají někde nějaké potíže. Tak ze zkušenosti, kterou mám z posledních týdnů, tak vás ubezpečuju, že našimi velmi blízkými spojenci v tomhle jsou Švédové. Švédové jsou zásadně proti ustavení něčeho podobného, co tady bylo popisováno. Velmi pozoruhodné stanovisko z důvodů, které jste tady slyšeli, zastávají Němci, kteří napříč jakoby politikou, ať už jsou to CSU, nebo je to CDU, nebo jsou to němečtí socialisté, tak všichni jako říkají, no ale pozor, to je teď pro Německo a je to problém a to je potřeba ještě pořádně promyslet a nespěchejme na to a žádný velký tlak. Jo, čili i Němci v tomhletom případě zastávají velmi zvláštní roli. Ano, já s vámi naprosto souhlasím v tom, že jestli někdo dnes z evropských poslanců tlačí na pilu, aby se to rychle schválilo, tak kdo myslíte? Kdo myslíte, že by to tak mohl být? Zkuste jeden, dva, tři, jeden, dva, tři členské státy říct. A nespletete se. No samozřejmě, jsou to Řekové, jsou to Italové a jsou to Španělé. Přidejte k ním Portugalce a tak dál. Je to přesně to dělení, které použila Lenka Zlámalová, když řekla ta část nadalpská a část podalpská. Mně na celé té debatě, a já se nebudu vyjadřovat k věcem, které tady byly jaksi ekonomicky zdůvodněny a objasněny, mě na celé téhleté situaci zajímá a trápí, a velmi mě to trápí, jakými sociálními problémy tohleto vše je dnes provázeno, v jakých sociálních situacích se jednotlivé členské státy nachází. Mějme pořád na mysli, že tím jižním křídlem téměř dnes a denně prochází generální stávky, že tam panuje zásadní sociální neklid. Španělsko má podle posledních čísel nějak míru nezaměstnanosti nějakých 26-29% podle toho, kdo, jak to říká. Mezi mladými je nezaměstnanost kolem 50%. Ta čísla jsou zdrcující v tom kontextu, co se děje. Říkají-li Němci, už tam nepošleme ani euro, pokud nebudeme mít záruky, tak i Merkelová čelí politické situaci uvnitř Německa. Ona už si taky nemůže lecos dovolit, protože jsou to peníze německých daňových poplatníků. Vzpomeňte si, když Merkelová přiletěla do Řecka, taky tam Řekové vítali v nacistických uniformách, hajlováním a to ti Němci v těch záběrech těch televizí taky vidí. A říkají si, no tak my tam ty peníze posíláme a tohle to je ten výsledek. A já na to, a protože si myslím, že to je politická věc, že to politik má zvedat tady tuhle záležitost, a já k tomu říkám, a jak dlouho bude tohle napětí pokračovat? To se bude zvyšovat, bude-li to činěno bez vás, bez vědomí lidí, kteří, že si to takhle skutečně přejete, tak to povede pouze k napnelismům národnostního charakteru, vyhrocování. A tím se dostávám zpátky k tomu, co jsem na začátku označil jako netriviální. Já jsem hluboce přesvědčen, že současný vývoj uvnitř Evropské unie není žádnou pojistkou budoucího míru. Já se velmi obávám, že to může být naopak. A tím jsem chtěl udělat jaksi za sebe svou vlastní poznámku. A teď vlastně přichází tedy ten okamžik, aby vy jste se ptali.